Ahoj, tak vítám vás u dalšího dílu mojí krátké série o mormonismu, mormonské historii a mormonské teologii. A to dnešní video je na přání. Jeden z vás se ptal v komentářích na YouTube, co si myslím o tom, že většina křesťanů i veřejnosti se dneska k mormonům třeba tady v České republice chová, jako kdyby to byla nějaká sekta. Co si o tom myslím vzhledem k tomu, co natáčím za videa a podobně. No, já osobně, když jsem byl členem, tak jsem se s tímhle chováním například ze strany jiných věřících setkával docela často. Velká spousta normálních křesťanských církví nahlíží na mormony jako na sektu. A ačkoliv zrovna oni jako křesťani by měli být křesťanští a milí a tak dál, tak to byli právě oni, kdo nás nejvíce odsuzovali, o hodně víc než ateisti nebo běžní lidé prostě na ulicích. Setkal jsem se s velkým množstvím v podstatě takovýchhle reakcí, včetně toho, že když třeba byly v Plzni ekumenické modlitby, které se konají každý týden tady na biskupství, tak v podstatě, když jsme tam přišli jako mormoni, tak nám po tom prvním setkání bylo řečeno, že prostě mormoni nejsou považováni za křesťany a že proto vlastně oni nechtějí, aby tam takhle příslušníci té církve chodili. Že prostě to je pro křesťany, ekumena a ne teda pro nějaké mormony. Tak třeba takovéhle přístupy samozřejmě byly velice nepříjemné, když jsme se s ním setkávali. A myslím si, že zrovna křesťani by se takovým způsobem neměli chovat. A těch příkladů bylo víc. Konalo se tady třeba velikonoční čtení Bible, kde se může kdokoliv, ať je cokoliv, jakkoliv věřící, přihlásit na čtení Bible, které probíhalo tady ve městě. Každý čte Bibli, každých 5 minut se někdo prostřídá, je tam prostě pár lidí. A my jsme se rozhodli z církve spolu s misionářima, že tam půjdeme číst prostě nějakých pár pasáží. Protože zase takový zájem v dnešní době, že o takovýhle věci není a teď se vám to, že oni tam celý den čtou, tak pak jim vypadávají lidi. A říkali jsme si, že to je hezká věc a že je dobře, že se zapojíme do těchto aktivit. A samozřejmě, jak asi tušíte, tak nám tam bylo řečeno, že pokud jakkoliv bude poznat, že jsme mormoni a prostě nebudeme to prostě zatajovat, například když měl misionáři cerulky a podobně, takže prostě nás tam nemůžou pustit. Že prostě se nikdo nesmí dozvědět, že mormon to tam takhle čte a tak dál. Tak takovéhle reakce se samozřejmě vyskytovaly. Stejně tak na netu najdete obrovské množství z velké části i konspiračních, řekl bych, různých článků, tedy proti mormonům, které bohužel většinou míchají dvě věci, a to mormonskou církev, tu hlavní utažskou, kterou považují oni za jedinou, samozřejmě dělají, pomáhají této církvi paradoxně tím, že jí přiznávají ten monopol a směšují ho tedy s mormonismem jako takovým, jako s myšlenkovým směrem. Takže to asi všechno do jednoho pytle, cokoliv co udělá mormonská církev za to, že celý mormonismus, což samozřejmě takovým způsobem nemůže fungovat a nefunguje. Ale jinak z hlediska vědecké obce je to možná ještě těžší. Tam panuje takový přístup sofistikované neznalosti, kdy ti lidé zkoumají opravdu mormonismus venku a zrovna o té mormonské církve, na rozdíl třeba od jiných církví, které mají jenom ten vnější obal a není tam žádný postup do nějakého vnitřního tajného jádra, tak právě o mormonismu a mormonské církve tedy bývá tento přístup vědecký dost problematický, pokud ti vědci sami nikdy mormonskými obřady neprošli. Oni v podstatě se nemůžou zjistit, jaké to je. Existují různé nahrávky z tajných mormonských obřadů, ale ty jsou natolik nekvalitní a nejsou v nich prostě zachyceny všechny ty věci, že to jakkoliv znemožňuje ten skutečný prožitek. Jinak vědecká obec samozřejmě mormony zařazuje do nových náboženských hnutí, což je v podstatě velice ucházející. A možná si i říkáte v průběhu toho, proč vlastně řeším to, jestli nás někdo mormony bere jako sektu nebo ne, když sám jsem označil některé rysy té mormonské církve za sektářské. A zatím se samozřejmě stojím, protože celé to vnitřní jádro a velké množství těch nařízení jsou v podstatě definicemi toho, co sektářství je. Jo? Naprosto dokonalá ukázka toho. Na druhou stranu,
když se podíváte na skoro jakýkoliv náboženský společnosti, tak tam najdete sektářský rysy. Samozřejmě. Když se podíváte na islám, islám ani nemá církev, nemá v podstatě ani kněžstvo a stejně to, jak vypadají mnohá geta, mnohé mešity, to je prostě sektářství. To je jednoduše sekta, která manipuluje s lidma a totálně jim vymývá mozek. A v některých případech samozřejmě ne islám jako celý, ale prostě najdeme tam tyto fenomény úplně běžně a není to jenom nějaký náhodný extremismus. Je to prostě docela silný konzervativní proud v rámci islámu. A stejně tak to najdeme v katolictví, stejně tak to najdeme i v dalších náboženstvích. A stejně tak to samozřejmě najdeme i v ateismu jako takovým, který ve svých extrémech přináší podobné fanatismy. Sektářský jako takový. V podstatě jakýkoliv fašismus je sekulárním sektářstvím, takže ty rysy tam najdeme, ale to, o čem v podstatě to video mělo být tady, bylo ten můj názor na ten přístup. Já si myslím, že brát mormony jako sektu jednoduchým způsobem a oddělovat je tedy od nějakých církví je nepravdivý, protože můj pohled na to, co je sekta, není, že nějaká organizace je sekta a nějaká je církev. Daleko mnohem spíše si myslím, že každá náboženská organizace má inklinaci k tomu být nějakou otevřenou církví nebo hnutím dokonce a také k tomu být jakousi extrémní sektou. A tyto sektářské rysy najdeme ve všem. Můžete mít rodinu, která se chová sektářsky. V podstatě, když to vezmete. Můžete mít spousta jiných fenoménů a skupin ve společnosti, které mohou vykazovat tyto rysy. Proto nesouhlasím s tím, když se nějaká náboženská skupina jako taková označuje přímo za sektářskou. Náboženská organizace ano, protože tam můžeme zkoumat její oficiální stanovy, ale ne náboženské hnutí nebo náboženství jako takové. Tak doufám, že to nějakým způsobem osvětlilo trošku ten můj názor na to, ten přístup těch lidí, který mnohdy byl opravdu docela otřesný. Na druhou stranu částečně není divu. Takže těším se na vás u příštího videa. Pokud máte nějaké otázky a nápady na videa, tak určitě napište.